Zdár, vítám vás u třetího, no vlastně víceméně pátého a šestého pokračování na Walking Dead Mission. Dostáváme se ke třetí a tím pádem i poslední epizodě téhleté mezi sezónové záležitosti, nevím jak to nazvat. A jinak teda, co se týče samozřejmě třetí sezóny, tak to budu natáčet, až bude celá venku, ať nemusím čekat. No a než se do toho pustíme, co se událo, víceméně jsme asi, nevím úplně jestli způsobili, ale prostě dotáhli jsme ty šmejdy z toho městečka vodního až k domu naší kamarádky, nově poznané kamarádky Sam. A dopadlo to teda nejhůř, jak mohlo. Zemřel jim tam otec, zemřel vlastně i ten Greg a ještě jsme jakoby na sebe nalákali další ty lidi. Takže nevím, jestli za náma nepřijdou a ještě si to prostě s náma nějak nevyřídí. Prostě je to celé takové pesimistické, ale no, vidíte, co si Mission musela všechno zažít a jak se to vůbec nekončí, to utrpení, takže no, jdem na to. Jsem zvědavá, co na nás teda čeká. Randall should be the one laying there, not your brother. I'm not leaving you behind. You start butchering their people, and our chances of making it out of here, any of us, go down to zero. They had some supplies just sitting out and Norma caught me. I didn't think she was going to, but she let me go. Michonne, what is it? Teď, když na tu Michonne koukám, tak přemýšlím, že se asi do toho seriálu pustím a podívám se na to. A podívám se, jak je tam udělán ten její charakter. Vím, že ty prvotní řady byly dost úspěšné, teď spíš na to lidi začínají nadávat, nevím. Já si to zkusím, no. To se mi nechce líbit, co to zase je? Aha. Takže, že bychom se to konečně dozvěděli. Ono je taky dost možné, že ona to vytěsnila z paměti, jako velké trauma, že jo? A teď se jí to jakoby vrací. O 2 týdny dříve. OK. Jo, tak nás bylo dohromady asi 5 na té lodi, to vypadá. Doufám, že nepřemýšlíš nad tím, že bych skočila. Protože jestli jo, tak půjdu po tobě. Že prý mu mrzne řiť. Tady máš. Kafe tě zahřeje. No jasně, vem si to. Musíme si udělat kamarády, i když se to stalo před 2 týdny, ale to nevadí. Nemůžeš to nazývat kafem, když tam máš polovinu whisky. Zníš jako moje bývalá žena. Asi tam dělají srandu. I despised a lot of them when I first got on board, but they grow on you. Like mold they are.
Protože asi nám úplně nedůvěřovali. Jsme prostě jenom skupina. A nebo takhle to řekneme. Že je to pěkné, když lidi pořád dokážou vtipkovat. Než jsem se přidal k Peteovi, můj bratr a já jsme byli v nějaké prostě... Jo, že tam byli prostě v nějakém velkém skladě, nebo něco v tom smyslu. Měli tam hodně jídla. Počkej, mladá holčička. Sledovali jsme... Ježíši. All 10 of us went in. Only I came out. Počkej, není on náhodou z druhé sezóny? Já nevím. Zeptáme se na bratra. Because back then I still thought I could make a difference. After my brother, I just want to make it through another day. A few weeks later I came across Pete ways up the coast. He saw that look on my face and he offered me a job. Že se Pete na něho podíval a zeptal se, jestli nechce práci. Že jsme rádi, že jsou tady lidi jako Pete. Já to si připiju. Já se omlouvám, že nepřekládám opravdu všechno, ale ono se to jako nedá stíhat. Care to join us? It'd be nice to have you there. Besides, a jo, jdem se k ním přidat. Sounds like a challenge. To zní jako výzva. Regret it when I win that machete of yours. Myslím, že trošku mají respekt z té její mačetky. Máme tu pěkný úplněk. Ty zvuky se mi nelíbí. Jo, aha, my jsme zpátky. Počkej, to, že je zase úplně k té blbost, ne? Po dvou týdnech. Nebo ten měsíc už je taky zombík, to je taky možné. Ahoj, Michon. Nemluv se mnou. Nech ho sem, pane bože. Ale aspoň vidíme, že je ve formě. Ne, necháme sem, aby ho nekopala, protože my ho nechceme mrtvýho. Proč jsi mě zastavila? Jsi lepší než tohle, přesně. Nesnižuj se na jeho úroveň. Jako ty? No jo, ty aby jsi nerypnul, viď? Že prý je to vtipné, že si myslíš, že já a moje sestra jsme ti špatní. Byla to nehoda. To řekni těm rodičům, kteří ztratili své děti. No přesně, on se nás snaží jenom vytočit. Už jsi skončil s mluvením, měl bys být mrtvý. No ona je z toho prostě úplně na nervy, no. Prostě jí zabil tátu a... Cože? To nám volá ta Berta, nebo jak se jmenuje? Berta, Marta, Greta. Já vůbec nevím, já si nemůžu prostě ani se boho zapamatovat to její jméno. Ale tak jo, zvedneme to. Dobře. Do prčic.
Oni čapli tu naši skupinu, co byla na lodi. To je prostě ten bruser, že my jsme jí fakt řekli, že jsme tady ještě s nějakou skupinkou na lodi, no a oni si je samozřejmě našli. A to je úplně hovno. Vykoupím svého bratra za tvé kamarády. Ale cokoliv udělat Randallovi, tak to udělám jim, rozumíš? Dobře, no. To chce nějak ho jí oblafnout, ty. You don't owe me anything, but please. Já rozumím. I understand. That's what I like to hear. Tak, to jsem chtěla slyšet. We'll be there by sunrise. Buďte tam při východu. Buďte na nás připraveni. Shit. Krucinál. No jo, ty se směj, ty hajzle, ty vole. Tak, co myslíš, že se stane dál? Nevím, asi tě osprchujeme, namydlíme ti ten tvůj roztomilý obličejíček a pak se oběsím, ty vole. Každopádně tady tyhle ty titulky jsou boží. No chlapíku, teď to budeš jak v sametu. No jo, zase se směje. Co pak, mám něco na obličeji? To je dobrý. Pretty sure she'll notice the fingers. Shut up. Maybe it won't matter. No, on prostě žije. It could be worse, you know. At least he's not dead. Mohlo by to být horší. Není mrtvý. Aspoň dostaneme své přátele živé. A holčička nám říká, že takhle to u Normy úplně nefunguje. To je hovado. You all have no idea what you're in. He's right. Sam? Norma's not gonna leave us alone. Norma na nás nenechá být. Nezastaví se jen kvůli tomu, že jí vrátíme bráchu. Tak musíme utéct. Potom, co získáme tvé přátelé. Ale ona si zabere dům. No tak ať si ho nechá. A kde jako půjdem? Kde půjdem? Nevím. Záleží na tom, kamkoliv, kde bude líp než tady. Tohle to nemůžu poslouchat. No tak sem, pojď sem. Vrať se. Pojď se vrátit. A musíme to nějak vyřešit. Ona už stejně asi ví tu lokalitu. A kdyby ne, tak si nás prostě najde, takže to už nemá cenu vůbec být tady v tom baráku. Budu ho hlídat. Dobře, Píte? Sam, kam jdeš? Do prčic, Sam? Co to je? Kdo to je? Jo, to je ona, v dáli. Mě už hrabe z toho.
A chce pohřbít otce. Počkej, on se nezmění? Co to děláš? Zraníš se, no. Zraní se. No, a je to tady. Sam, přestaň. Možná už jsi připravena odejít, ale já ho takhle nenechám. A taky pomož, krucinál, Paige. Jestli je to Paige. He'd want to be with her. That's all I can give him. Já ti rozumím, ale musíme ho pohřbít později, dobře? Teď se potřebujeme soustředit na Normu. Musíme být připraveni odejít. Já nikam nejdu. Moje máma je tady. Pokud chcete odejít, tak běžte. Ale já se ani nehnu. To je špatný. Ježiši, Paige, neber si to tak osobně. Co? Ježiši, jsem se lekla toho zvuku. No, vidíme naše dcerky zase. Je mi to líto, ale nemůžu jít. Nechci, abys odešla. Pokud chceš zůstat, tak je to na tobě. Musíme chránit tenhle dům, nemůže žít. No to seš hodná teda. Cokoliv se stane, tak ti děkuju. Dlužím ti můj život. Promiň, že mi trvalo tak dlouho, než jsem ti to řekla. Můžeš ho přestat tahat, když máš v prdeli tu ruku? Já jí prostě musím pomoct, ona si ještě něco udělá. Vím, že je to hloupé, ale musím to dokončit. A musíme získat nějaké zbraně a tak. Musíme být všichni ozbrojeni, než se s tadyma dostaneme. OK, nebo než teda Norma se dostane k nám spíš. Tahle je napitel. Fajn, takže to vypadá, že jdem hledat ty zbraně možná. Ježiši. Michonne. Zkusíme si promluvit s Jamesem. Prosím tě, nelekej se. Já vím, že máš pistoli v ruce. Já jsem jen chtěla vědět, jaký je to pocit. Tak se ho zeptáme, jak se cítí. Je to těžké. Fajn, máme nějaké ty střelné záležitosti. Prázdné. Dobrý, ale munici máme, to je hlavní. Můžu ti pomoct? Ale jo. Jenom doufám, že se nezastřelíš. Nastrkej to tam. Jak můžou jen tak umřít? Greg a táta. Myslel jsem, že jsme tady v bezpečí. Co teď budeme dělat? Musíš být chytrý. To je to, jak přežít. Můj táta byl ten nejchytřejší, koho jsem znal. Ten chlap, co zabil mého tátu. Ta věc, co řekl. Už jsme mu ublížili, no. Dobře, stačí ti to. Slyšel jsem vás mluvit. Že přijdou ti lidi sem. Jsem i zraněná. Pokud...
Běž jí pomoct. Jo, to je dobrý. Teď tě potřebuje. Běž. Pomoži. Dobrý? Díky. I don't know if I'm ready. You know, to have one. Don't forget what I told you. Nezapomeň na to, co jsem ti říkala. Play it smart and you'll be fine. Buď chytrý a budeš v pohodě. Norma je na cestě, věci se můžou zhoršit prostě během chviličky. She didn't always come to this. Ach jaj. Janie, Rich, what's hold up? Prisoners aren't cooperating. What do you want to do? Yeah, we don't have time for this. Get him moving. Počkej, co přesouvají ty? Že prý přesouvají, jak se to jmenuje? Počkej. Musíme jim donést zbraně. Že přesouvají prisoners, jakože vězně, ale co? Alex must have drawn this one. Obrázek. I hope he's okay. Doufám, že je v pohodě. Mrkneme se tady dovnitř. Tam je garáž. Moc se mi ta hudba nechce líbit, jako já myslím, že oni jsou chviličku. Oni jsou fakt jako kousek od nás. Dobrý. Skoro prázdné. Někdo je tam zabavil, nějací zombíci. To je ale bordel. Že to měla víc přitáhnout. Pravděpodobně. Tak se na to podívej. Fungovalo to líp, než jsem myslela. Dobře. Je potřeba teď rozdat lidem zbraně. Jo, takže musíme něco donést sem. Ne, ale teď bych ji asi nechala jako... Ale ona je venku. Musíme se s ní pobavit. Bolí ti rameno, věď? Ale snažíš to dobře celkem. Dej jí nějakou bouchačku, hej sem. Díky za to předtím. Sama bych ho neutáhla. Je něco, co potřebuješ? Měla bys si promluvit s Jamesem. Já vím, jenom nevím, co bych mu řekla, aby to prostě se stalo lepším, nebo abych to nějak vylepšila tady tu situaci. Bez tebe neodejdu, to je debilní. Měla by si s ní promluvit. Jako známe se prostě den a něco a už jí budem slibovat, že bez ní neodejdem. Taková podle mě Mišo není a já taky ne. Je to všechno naše. No, ona teď říká, jak to měl těžké v práci, že pracoval vlastně úplně od nuly a postavil tady ten dům vlastníma rukama a takové věci, že to vyrůstaly. Možná jsem šílená, ale nemůžu to jen tak nechat být. Byl tak hrdý na to, že ho postavil. Je to jenom dům? Jenže normě je to jedno. Ona přijde a jakoby nezastaví se jen kvůli tomu, že to je prostě takovéhle místo. A nečekám, že to pochopíš. Našla jsi ten bagel. Dobře, dali jsme jí pištolku. Měla bych se vrátit k práci. Dobrá, jo, hlavně nedělejte žádné blbosti a nezabíjejte toho parchanta, ale tak oni už by neměli zabíjet, protože víceméně ví, co by se stalo. Udělali by to sami s našimi přáteli. No, teď se musíme dostat teda k Paige a ještě k Pete-ovi ideálně. Já akorát nevím, kde ta Paige zalezla, kruci písek, a já už se tady motám pěkně. Pojď. Z toho ovládání je mi někdy vážně špatně. Možná šla nahoru, tak to zkusíme. Stejně se chcem porozhlednout po tady tom baráku. Vypadá to, že na to bude čas, dokud jakoby neuděláme ty klíčové akce. Ale ne. Je to hudba? Ne.
Mission. Ježiši. No krásný efekt. Nebudu na ně řvát. Budu prostě mlčet. Protože už to nemá cenu. Oni tam zašli do dveří. Ale já myslím, že to je taková pouť, kdy ona by se jich měla prostě, ne že vzdát, ale měla by se s nimi smířit, s těmi, s tou ztrátou. Tak a tenhle ten prcek, ne, už nevím, jak se jmenuje. Jsi v pohodě, to je pěkná hudba. Emily. Dal mi to táta. As long as I stay in my fortress, I'm safe. It keeps all the bad stuff out. I put pillows and blankets against the wall. Kurice, já nevím, co mám vůbec říct, nebo jí. Nothing can hurt me. Not even them. I know what those monsters out there are. Wendigo. Wendigo. Grandma told me about them. Babička mi o nich povídala. To je to, co se stane, když někdo jí ostatní osoby. Taky se jich děsíš? Jo, taky mě děsí. Opravdu? Ale můj táta se jich nebal. Čekal jsem na něho. Kde je? Ublížil mu zlý pán. Že je úplně mrtvej, mu říkat nebudem. Jo. Já ti nevěřím. Přitáhnem si ho k sobě. Doufám, že mi teď nešlo hned tu mačetu a neuřízne mi hlavu. Stal se táta jeden z nich? Ne, tvůj táta je pořád tvůj táta. Zasloužíš si pravdu, to je pravda. Nebudu ti lhát o tom, co se stalo tvému tátovi. Co? Aha. No, ten to přežije, když je tak malý. Teď musíme teda najít tu page. To bylo tady ve dveřích. A co je tady? Ježiši, já jsem se zase lekla. Z toho normálně... Upstairs, jo? Z toho normálně dělají hororovku, hovada. Já jsem upstairs, ale já nevím, v které je ona místnosti. Paige? A vůbec vlastně nevíme, jaký ona měla s nima vztah, jestli to byla nějaká rodinná známá, nebo se třeba potkali časem. A tady to taky nevypadá, že by tady byla zrovna. Trošku to tady poobcházíme. Děcka debilní. No, co je tady? Nic moc. Tady je teda tam dítě zavřené a tohle dětský pokojíček prostě. Takže jedině tady doprava ještě, že bychom šli. Jo, je tady. Už má tak trošku zbaleno. Můžeme si s ní promluvit prvně. Neslyšela jsem tě. Prostě jí nech. Ona prostě to je tragédie, když ti umře táta, že jo? Já to chápu, že Norma nepočká. Prostě přijde bouře, aniž bychom to nějak ovlivnili, no, já to chápu.
ale taky nemusíš na ní nadávat. Co ti myslíš? Jak stejně jako já? Vím, jaké to je utíkat od čehokoliv. Prostě od minulosti. Norma to bude brzo a pokud my nebudeme připraveni, nechci se prostě dívat, jak se to tady rozpadá. Ale Sam tě tady potřebuje. Fairbanks kept me safe, but I don't know if I can do the same for them. Tak jí dáme aspoň teda střelivo. Here. Dobrý. Tak, a teďka musíme teda ozbrojit ještě Pita. Ona jako ocenila to, že se o ní postarali a víceméně jí tady dali v úzovkách domov, ale že si prý není jistá, jestli zvládne udělat to samé ona pro ně. Jo, takže na ní narazili asi až později. Tak a teďka za tím Pítem, on by měl být někde tady. Jo, tady, ano. Drž hubu. Podíváme se na něj. Krásné. Promluvíme si s ním. To je ale bordel. Nemůžu uvěřit, že jsem byl tak blbý. Byl jsem tak zaměřený na to hledat nové lidi. Nebylo to zas tak hloupé. Prostě se snažil najít své kamarády. No, že jsme zatím jediní, na které jakoby narazil, kdo chtěl pomoct a tak, jakoby za poslední dobu. No, že prý neví, jestli ještě vůbec někdy bude pomáhat, protože neví, jestli to za to úplně stojí. Zníš jako já? To by mohlo jít. Musíme se prostě dát dohromady zpátky, ta naše skupinka. Doufám, že loď ještě pořád drží a je v jednom kuse. Pokud Norma přijde bojovat, tak budem taky bojovat, kruci písek. Nesmíme čekat ani vteřinu. Věřím ti. Dobrá, počkej, pistolku ti dáme, jo? Tady máš. Co? Já tam slyšela řvát zase nějaké dítě. Díky. To bylo venku, anebo... Jo, jdem ještě sem teda donést zbraň, ale já myslím, že mi tam přijde na poslední chvíli, nebo tak něco. Prý, kde je naše vychování, hovado přidrzlé. Můžeme mu zkusit něco říct. Víš, mé ruce mě trochu bolí. Doufám, že se zadusíš. Just march on in. Majestic as fuck. Come in here just like you did. Didn't work out too well for you. Yeah, well. On nám teďka vlastně vyhrožuje, že když se vrátí, nebo vrátí. Když si pro něho přijde ta sestra, takže se jako pořádně předvede. Tak jsme mu řekli, stejně jako ty se předved. No, dobře. Jdem teda ven. A počkej, on se lezlo z kuchyně, že jo?